Co je tohle? What the fuck? To je tlačítko. Jak se tady jmenuje Kenzo, jim nás u dalšího rad dneska. Nejsem zrovna tak happy, jak možná vypadám, protože se pustíme do hry jménem Granny. Určitě jí hodně z vás zná, hodně z vás si o ní psalo už, když jsem natáčel Balvel. Co si můžete pamatovat tady, když tak budete mít link, nebo tady. Jo, nemám rád hororovky. Každopádně, chtěli jste hru Granny, já jsem na to koukal, je to hra na mobil, že na mobilu jsem ještě nikdy nenahrával, takže všechno jednou poprvé a zkusíme přebít strach jiným slovem, no a je za to je smích, OK? Tak jo, nacházíme se už tady v hlavním menu, je to velmi příjemné, takhle to tady budu s váma hrát. Snad vám nebude vadit tuhle ten setup? Ok, nebudu to okecávat, asi chcete vidět, jak si zahrajou, co? Přijdeme tady tý paní prostě na zoubek, ok? Na ten jeden, co ještě jí zbývá. Ok, dáme si to na easy, protože upřímně, já budu rád, když to dohraju, ok? Kdyby to bylo až moc easy, tak teoreticky můžeme dát normál, ale máme tady nějaký tipy. Buď potichu, všechno slyší, super, nice. Ty stará, nemá ani zuby, jak to, že může mě slyšet, man. Ok, to je zlý na starý lidi, ale všechno, co schodíš na zem, dělá zvuk. Jo, když se chytíš do trepky, tak se musíš dostat ven, když to budeš držet. Můžeš se schovávat do skříněk nebo pod postel, máš 5 dní. Používej sluchátka, ano, mám sluchátka, ok. Dostaň se ven, máš 5 dní. Všechno potřebuješ, že tenhle dům a být potichu, všechno slyší a je šílená. Granny je šílená. Hodně štěstí. Děkuju. Den 1. První věc, co asi budu chtít udělat, bude, že prozkoumám celý tady ten moji místnost nejdřív, protože, ok, ovládání je úplně normální jako u každý jiný hry, to jsem rád, aspoň něco. Leave this house. To je moc milý, děkuju za uvítání takovýhle. Ok, pod postel. Tady nic není pod postelí. Žádný kamarád pod postelí. Aspoň, že tak. 5 dní. Nice. Obraz. Hnusnej, nic moc obraz, no. Tam taky nic není. OK, vydáváme se do světa, guys! Halo? Odkud chodí Granny? Odsuď! Prosím, nech mě se schovat pod postel a dělej, že tady nejsem, OK? Prosím. No tak. Já tady nejsem, OK? Nejsem tu. Kš. Prosím. Co dělá tady nahoře? To je můj spot! Běž pryč. Ok, kam jde? Nechá tady tu trepku nebo ne? Jdeme se podívat za ní. Šla nahoru nebo dolů? Šla dolů. A tamhle je, tamhle vidím jejich pár vlasů. Ok, nechala tady otevřeno, tak si zase zavřem, nebo ne, necháme otevřeno. Musíme tady rychle prohrát, než přijde. A já jsem schodil lampu, shit. Potichu. Tady se nic nestalo. Přijde nebo ne? Hej! Musím říct, že tohle ta hra na to, že je na mobil. Já jsem prostě koukal na to, že hra na mobil, ok, vy chcete hrát Baldy, jo, ok, to je ještě na kompa, je to sice grafika, jak kdyby to bylo na Tamagotchi, ale... Hra na mobil, to mám vážně hrát, ale ono je to fakt ošklivý pocit hrát tuhle tu hru. Jo. A vypadá to, že Granny se na nás vykašlala. O, počkej. Myslím si, že to je, sakra. Já jsem myslel, že to je skříň, ale očividně to není skříň. A tohle jsou taky krabice. OK. Kam jsem se to dostal? Může sem Granny? Sem nemůže Granny, že jo? Co je tohle? What the fuck? To tlačítko. Média. Sakra, kam jsem se to dostal? Já jsem jenom chtěl jít do skříně. Já se bojím. Já fakt nemám rád horové hry. Chápete, co tady procházím kvůli vám? Už to si podle mě zaslouží. Like, ok, rádi zkoukáte, když ostatní lidi trpí, že jo? Já vím, já taky. Každopádně jo, jo, můžete tady nechat like, pokud se vám hra líbí, pokud se vám líbí to, že mám dost zvláštní pocity v žaludku, už jenom z toho, že to hrajeme. K čemu je tady ten média? Můžu se ho vzít? K čemu je? Můžu ho někam dát? Počkej, tady je taky nějaká věc. Kousek brokovnice. Může dovnitř? Může dovnitř nebo ne? Ona to zabarikáduje? Co dělá? Co děláš? To je moje místnost! Ča? Já mám jenom kousek tý brokovnice, abych jinak zastřelil. No běž. OK.
Nechala tady zase Bertrep, že? Můžu jít, prosím? Sakra, ne, já si vždycky si postavit a kliknu na... A tady je Bertrep, ok. Tady jsou věci. Nejsou tady žádný věci, sakra, k těmu tady ty šuplíky, to jsou takový bejtři. Oh, tady je Kejta. Noha zvířecí. Oh shit, jsem něco schodil. Ne! Co to je? Potřebuju šrobovák. Jsem... Kde mám vzít šrobovák, halo? Kde to sakra jsem? Tady všechno padá. O, tady je díra. OK, OK, chill, chill. A, dělej vole, dělej, dělej! Prosím! Ha, kša! Umlátě, já mám taky baseballku, OK? Proč prostě má babička baseballku? Běž pryč. Kša. Nemám tě rád. Si pamatuj. Nazdar. Oh, OK. Tady máme věci, konečně, nějaký. Co je tohle? To je vzkaz. OK. Tohle je můj pátý den v tomhle domě. Pátý den? Já jsem tady první den a už jsem musel prožít tohleto, hej. Honí mě kamkoliv jdu, jsem trošku zraněný a moje bolí mě tělo. Jediná věc, na kterou si pamatuju, že jsem řídil auto a najednou se rozbil a potom jsem se šel podívat, co je za problém a něco mě bouchlo do hlavy. Potom jsem se mi podařilo odevřít pár zámků těch předních dveří, to je všechno, proč to dělá. Doufám, že to nikdo nebude zažívat stejně jako já. Jestli tohle někdo najde, tak mu chci říct, že občas schovává věci do ovoce. Schovává věci do ovoce. Kdyby viděl jsem docela už nechutný věci, jako je tam budou, že někdo strká do ovoce svoje přirození, ale doufám, že to Granny nedělá. OK, vezmeme si, co to je, handle, páka. No, zpátky nejdu, a tam je Granny. A tady to taky nevypadá moc příjemně, ale furt lepší, než tam, kde je Granny, OK, o tam teď přišla. Doufám, že tady nebude, protože... OK, jsme v nějakém zahradním domečku a schodili jsme něco, super. Tady je ten, tady je ta věc, kterou, do které dává věci. Víte co? Tam to vypadalo safe. Vezmeme věci, co jsem tam nemusel to nechávat, OK. Prostě uděláme tady spouru proti ní, jo? Už tady máme kousek shotguny, máme tady, už tady máme i melon. Teď si dojdeme zpátky pro tu páku, pokud tam teda nebude ona, doufám, že tam nebude ona. A uděláme si tady dole takový úkryt a tam budeme skladovat věci, protože já fakt nevím, k čemu slouží. My si potřebujeme, teda vím, k čemu už potřebujeme šroubovák, ale zase na druhou stranu nevím, kde ho mám sehnat. Jsem tady safe? Je tady nebo ne? Nevím. Beru si tohle. Ah! Ne! Shit. Druhý den. OK, takže máme už jenom 4 pokusy. A potom nevím, co se stane. OK, takže takhle to funguje, tak to je super. Máme nějaký věci, nebo nám je všechny vzala? Asi nám je vzala, co? Nedala něco do šuplíku třeba? Ne. Pod postel taky asi ne, co? To je no. Taky nic tu není. Tak jdeme zkusit znova štěstí, no. Zamčeno? Počkej. Jak mám... Se teda dostat ven? V oknem to asi nebude, co? Počkej. To je váza, že jo? To bych mohl rozbít. BIM! Já mám smutečně tam. Prostě její vzpomínka. Jaká váza. Ji rozbiju. Tak. Uvidíme, kdo je tady ten master, OK? Kdo tady ovládá ten house? Tak přijde nebo ne? Počkej. Prosím, seber to jenom. Seber to, prosím tě. Proč to vůbec dělá? Proč nějaká babička vůbec má baseballovou pálku a pleská lidi po hlavě s ní? What the fuck? Jsem zmatený. As fuck. Ok, ona teď tentokrát jde nahoru. Takže máme šanci se podívat dolů. Že? Ok, jdem na to. Nebo nemáme, tam je trepka. A co je tady? Je tady něco? Nic. My vražíme jak svině. Do skříně. Fast man. Slyšela mě nebo ne?
Já nevím, co všechno totiž slyší. Slyší to, jak chodím, nebo a kdy až to slyší a... slyší odevírání dveří a takhle. Napište mi do komentářů určitě všechny typy, které vás napadnou, protože já fakt nevím, jak se... neorientuju se v té hře, OK? Takhle, neorientuju se v tom, protože... Hej, hororovky, já nevnímám skoro nic přitom. OK, tak očividně tohle neslyší. Hej, teda začaly být nějaký divný zvuky. Přestaňte, já jsem se schválně tady počkal, až bude ráno, já jsem taky natáčet v noci tuhle tu hru. A tady jsem si udělal na plochu hezký tapety, abych byl dobře naladěnej. OK, nebudu to zdržovat a jdeme se podívat ven. OK, musíme se nechat chytit. Oh, bože, ne! Já jsem se chtěl dostat dál tím, že tam bylo toho vlezu a pak vylezu, ne? Jenže ona je... Třetí den, man, I don't know what to do now. Zase bude zamčeno, předpokládám, takže budeme opakovat házení vázy. Schválně, kolik toho vydrží ta váza, docela je záruka kvality na druhou stranu. OK, nějak, ej, proč tak kulháme? Tak jo, Granny nejspíš dole, že jo? Tak my jdeme nahoru. OK. To tady se mi vůbec nelíbí. Oh, shit, co jsme... My jsme se propadli. Střechou. What the fuck? Ani postavený barák pořádně nemá ta Granny, to je moc dobrý! Ok, už máme docela krev na obličeji a už se hodně klepem, ale já jdu nahoru znova. Tady je nějaký item, tam je něco, co bych mohl vzít, ale já nevím, jak se to dostat. Mě zajímá, co je tady, mimo to, že jsem propadl, teda jsem mohl vidět, co? Co je tady? Potřebuju kladivo. Tady potřebuju co? Tady nic nepotřebuju, tady jsem prolez. OK, kde to jsem? Kde je Granny? Tady když propadnu, tak se dostanu k té vaně, že jo? Už tady jsem se lekl toho stojanu. Bože. Crazy. OK, zkusíme se teda propadnout, no. Po druhý. To asi slyšela, co? No, víš co? Neslyšela nic, tak. Ach, pojď sem. Akorát na čas. Prosím, že se nepodívá do skříně. To tak chytrá není. Chodí s baseballovou palkou mlátit lidi, OK? Zase nějaký realismus do toho, prosím. A běž pryč hlavně. Já tady už chci chillovat sám. Prosím. Děkuji, že to respektuješ. Pa, pa. Nazdar! Běž už, ale! OK, takže potřebujeme se dostat určitě do naší chýše zpátky. I tam furt jsou ty věci. Nasbírat si je tam. A potom je nějak použít. Horší je to, že jsme už zranění a kulháme a hlavně máme jenom jeden pokus už, že? OK, Bear Trapka je tady. Bear Trapka je na schodech. Zkusíme ji obejít. Super. A Granny, nebuď tady, prosím. Ani tady. A tamhle. Mě fakt vidíš? Ne, jsi slepá, že jo? Buď slepá, prosím. Oh, ona je slepá, nice. Jsem to říkal, má divný oči i zuby, pane bože, halo. Trochu realismu, ne? OK, ona nás vidí, teďka už nás vidí. OK, tak jsem ji asi naštval tím, že jsem si jí smál. A jdeme do špatný díry, tady není to, co jsme sebrali, co? A tamhle. Sem nemůžeš, jsem moc stará na to, aby se schrbila sem. To poznám. Šla pryč? Šla pryč. My jdem taky. O, ano! Mí oblíbený kamarádi, vítám vás. Melon, shotgun a nápis. Už se jim volá stejskalo. Kámo, Melon, to bude můj kamarád, toho si vezmu s sebou. Když tak ho po ní plácnu. Mám jako poslední pokus vlastně, takže bych teoreticky... Už nebudu mít jiný... jinou šanci.
Otázka, jestli o mě ví zase nebo ne. Nebych řekl, že ne. Oh shit, co je tady? OK. Tady se mi to nelíbí. Tady je gilotina. What the fuck? A studna, nice. Chtěl bych se fakt napít teďko. Kámo, ta gilotina vypadá scary af. Počkej, nefitne tady ten meloun se tam. On tam jde dát, to děláš srandu, já jsem geniální. Tak ukáž, co skrýváš v ovoci, ty babizno. Tohle jsi slyšela, co? Oh, klíč! Nevím k čemu, ale beru ho. OK, máme klíč. Máme klíč, který si tady schováme. Asi není dobrý náboj to schovávat, když za chvilku prohrajeme, co? OK, necháme si ho takhle v ruce. A zjistíme, kde je Granny. Prosím, že není tady. Je tady nebo ne? Není. Oh je, yeah. oh shit, oh tady je. Vlez tam, prosím! Oh, ona je slepá, nice, je znova slepá, nice. Tam nejsme, já mám úplně radost z toho. Prosím tě, kša. Budeme jít pryč? Kudy ona vůbec chodí, já chci taky do těch dveří, tam potom půjdem. Až odejde teda, půjdem za ní. Teda jestli jo, hodláš někdy odejít, prosím tě. What the fuck? Get out, man. Jak dlouho se tam musela rozhlížet? Tam prostě nic není, ona se stejně bude dívat půl hodiny. Tady je nějaký lanko, to je stejný jako tam, to je nějaký alarm určitě. Na to pěkně prskám. Přesto chodit nebudem. Hej, co dělá? Je pryč? Já jsem se nedíval do toho okna, já jsem retard. Kdybych koukal tady do toho okna, možná bych něco viděl. Tady do toho, já se nemůžu podívat. OK, kulhající já. Tady je domeček. K čemu si domečku? Úplně k ničemu. Má zámek. Zámek? Už. Omga, mastermind. OK. Jsem v domečku. Jsem nejvíc safe teďko. Ne, fakt tady nevím, co tady mám dělat. Něco tady chybí. Co tady chybí? Klíček tady nechybí? Ne. Takže úplně k ničemu jsme tady šli. Nice. Very nice. Tak zazvoníme. A tady je to zavčený. Shit. OK, takže tohle už nepotřebujem. Berem si páku. Jdem dolů. Takže tam to bylo úplně k ničemu. Nice. Akorát... Ne, nebylo vlastně. Jako potřebujeme. Něco tam chybí, ale nevím co. Tak ale vím, co budu dělat dál, co po mně chtějí. Složit shotgun určitě mám. I pak zašmiknu. Granny. Tady si nechám tu páku a ještě zkusím něco najít. Co je tady to? Jsou jističe. Potřebuju kleště. Tak ty jsem ještě neviděl třeba. Je to cinkáme tady. A čekneme tady tu roomku, tady jsme ještě nebyli, to je poslední, kde jsme nebyli. A mi je fakt špatně, nůžky, nice! Je mi fakt špatně od žaludku, bez srandy, už mi není dobře, už to hraju moc dlouho. A ok, tady je zamčeno, tak to je v prdeli. No! Shit, Granny. Granny, prosím tě. Prosím, ne. Já tady nejsem. Fakt tu nejsem. Nedělám si srandu. Co když teďko vylezu? Teď. Ah! Já jsem chtěl zkusit, jestli mě uvidí hned, když jsem za ním. Oh shit. To jsem neměl, já jsem už měl tolik věcí, ne? Pátý, poslední den. Ok, furt jsme v naší roomce. Nice. Zůstaly tam ty věci moje, ale já už hodně kulhám. Zůstaly tam ty moje věci, nebo ne?
Ne! Co jsem to udělal? On mě hodil do sklepa? Ten chlap v tvým sklepě? Co teďko? Co teď, co se děje? Pomoc, ne? Co se děje? OK, to bylo pro dnešek všechno, protože, hej, zabila nás víckrát než my. Shit! Každopádně, není mi dobře z té hry, seriózně, ale moc krát vám děkuji, že se dívali, pokud jsem video, určitě nechte ten like nebo aspoň komentář o tom, jestli chcete víc dílů z té hry, nebo jestli se vám to líbí, nebo jestli jste to dohráli, nebo nějaký tipy určitě, tak teď můžete nechat odběr na kanále, pokud to ještě nemáte, jo, abyste nemysleli žádný další video, no a to bude pro dnešek všechno, možná, teď vychází 2 videa denně, takže možná uvidíme, mějte se pěkně a na skle! Ok, seriózně, nevím, jak jsem to dokázal hrát takhle dlouho, ale... Zapotil jsem se.